Takže Johnny vás vítá u dnešního videjka. Hodně lidí mi psalo, volalo a nějak se to i probíralo vlastně na různých komunitách, na fórech, na Facebooku, že se zatím nikdo nějak moc pořádně nevěnuje vlastně modelování a používání Blenderu pro ETS 2. Tak uděláme takové tutoriálky, uděláme nějaké základní seznámení, potom si rozebereme nějaké auta, uděláme si komplet celé mody, podíváme se na nějaké definice, podíváme se, jak to vlastně všechno zprovoznit a co všechno k tomu budeme potřebovat a co všechno vlastně Blender umí a co vlastně Blender neumí. Takže základní věc, jako první musíme jít vlastně na stránku blender.org. Popis, všechny linky budou potom ve videu, v popise. Důležité je, stáhneme si teda Blender, pokud vlezeme do download sekce. Máme tady download Blender 2.7.4 pro Windows, je tady i pro Mac, pro Genus, Linux, různé jiné platformy. Na každém záleží, jestli si stáhne buď teda instaler podle bitů, kolik má, jestli má 64-bitový systém anebo 32-bitový systém. A buď instaler, že se mu to vlastně nainstaluje do systému, do Windowsu, anebo jenom zip soubor, který si otevírá, není nainstalovaný. Já doporučuju teda ten instaler, protože se to automaticky implementuje do Windowsu a je to lepší. Takže tady si pak vybere, dáme si installer, stáhnout, klikne, jo, automaticky mu naběhne, dá si to uložit. A nebo si klikne potom teda na ten zip, dá stáhnout zipový soubor, tak samo uloží si ho. A bude to mít ve složce pracovní plocha, kde jsme to dali. Blender. Takhle se mi to vlastně stáhlo, takže tady máme Blender 2.7.4 Windows 64. Když si ho otevřu, tak tam bude vlastně složka Blender 2.7.4 a buď si dám instalační soubor, anebo jenom vlastně ten Blender vemu a přetáhnu si ho do složky, pak si ho hodím na plochu a budu ho spouštět přímo vlastně z této složky, aniž bych musel něco instalovat. Tohle je dobré, pokud já jsem dal přetáhnout zbytečně. Tohle je dobré, pokud si to někdo třeba hodí na USB disk a tahá to sebou a má tam všechny ty pluginy a věci. Počkáme, až nám to překopíruje. No. Takže jednoduché, tady potom si otevře ten Blender, tady je vlastně soubor Blender exe. Doporučuju kliknout na to pravým, vlastnosti, kompatibilita a dát spustit vždycky jako správce. Použít, OK. Tím pádem se bude spouštět jako správce a má to tu výhodu, že přepisuje i některé věci, které by jinak nepřepsal. A já nevím, je toho spoustu. Další důležitá věc je Blender 2 SCS, což je vlastně ten hlavní plugin, kterým potom odevíráme všechny ty auta, modely a věci. Zase dám odkaz, nejnovější je na stažení 0.32, stáhneme si 0.32 a obdobně uložíme, hodíme si to všechno zatím do jednoho souboru. A tohle jsou dva ty základní. Ono SCS software ještě dává ten SCS tools, ale ten teoreticky, já ho nepoužívám, ani ho nějak nedoporučuju. Tam se to dělá trošku jinak, to je, pokud něco vymodeluju v 3D Studio Maxu a v jiných programech, pak se to tam konvertuje a je to strašně zbytečně složité a úplně zbytečnost. Tohle je pro lidi, kteří mají více modelačních vlastně nástrojů, jako je, já nevím, Blender,
3D Studio Max, potom nějaké jiné programy, které modelují, dělají ve svojem nějakém formátu, pak se to konvertuje, takže tohle to bych nepoužíval. Doporučuji potom stránku Blender Nation, kde vlastně jsou všechny nejnovější novinky od Blenderu, jsou tady různé pluginy, jsou tady věci, které vlastně lidi vytvořili a je tady spoustu věcí. Potom, když si člověk vejde na fórum, najde tady opravdu všecko. Takže tohle, co si zavřeme. Takže opět Blender 2 SCS, stáhneme si vlastně plugin. Ten se nám stáhne, bude vypadat asi takto. Blender 2 SCS add-on verze 3.0.2. Když si to otevřeme, tak tady je složka IO scéna SCS. Tu si můžeme takhle tady dát. Tu složku neodevíráme, nerozbalujeme, necháme ji tak, jak je, protože otevřít v novém okně. Když si potom otevřeme Blender, tak potřebujeme vlastně tenhle ten plugin, který je pro SCS software, tak ho potřebujeme skopírovat a vložit na to správné místo. Takže složka Blender 2.7.4 Windows 64, tady na vrchu máme 2.7.4, otevřeme si to, potom tady máme složku Scripts a Addons. A jednoduše jenom tuto složku IO scéna pod čárník SCS vložíme přepsat. Už tam mám vloženou. Ano. Tím pádem už máme tady vloženou, což je momentálně vše. Klidně to zavřeme. Otevřeme si vlastně Blender, klasika. Pokud budeme mít installer, vytvoří se nám složka vlastně, teda ikonka na spuštění na ploše. Pokud ne, tak si vlastně otevřeme. Tady máme Blender exe. Dáme odeslat kam a dáme pracovní plocha vytvořit odkaz a spouštíme to přímo s tama. Já mám jednu verzi klasickou, ale já mám installer, takže spustíme si to z installeru. Tak to nám to naběhne, naběhne nám vlastní, hlavní vlastně logo Blender 2.7.4. Tady máme odkazy na stránky, manuály a co jsme dělali naposledy. Takže když na to klikneme, ztratí se nám to. Vy na začátku budete mít na ploše ještě kostku, kameru a světlo. Na to, když kliknete potom pravým tlačítkem, tak dáte odstranit. Klikneme si do File, Other Preferences. A tady, když jsme si zadali ten plugin, tak si otevřeme Addons. Tady do vyhledávače napíšeme SCS, dáme Enter. A našlo nám to ten náš vlastně plugin SCS, který jsme si tam dali do té složky. Tady jenom zafajkneme a to je vlastně vše. Jenom dáme uložit vlastně uživatelské nastavení, save as settings, uložit, zavřít. Tím pádem všechny ty pluginy už jsou tam. Můžeme si to zavřít. Teď, když to otevřeme, automaticky už se nám pluginy načtou a jsou tam. Takže další taková nějaká věc, vysvětlíme si hlavně jenom takové věci, jak dostat věci do Blenderu a z Blenderu ven. Takže file, dáme si import, import je dovnitř, export je ven. Takže když chci importovat, tak to je něco, co chci dostat do toho Blenderu a když jdu na export, tak to je něco, co už jsem vytvořil a chci někam poslat, vyexportovat ven. Takže si dáme import. A tady máme SCS model ETS2 PMD. Klikneme na to. Základní věc, musíme mít vyextrahovaný klasický base. Tak jak vlastně se extrahuje base z hlavní složky, z binu si vytáhneme dev.scs a base.scs. Potom SS Extractor, oba dva tyhle soubory vyextrahujeme na plochu do jednoho samostatného priečníku s názvem Base, anebo si ho popíšeme New Base, nebo já nevím, třeba Joško Mrkvička, to je jedno, ale aby jsme věděli, že tam ten Base je.
protože když žádám import, tak jako první věc musím si najdu si ten base, vím, že ho mám tady, jednou na něho kliknu, rozbalí se mi celá vlastně složka baseu, který jsem si vyextrahoval, a musíme označit, odkud ten Blender bude tahat všechny vlastně věci, které SCS software používá, takže SCS Basepad. Takže tady kliknu, tím pádem se mi nastavila cesta na tenhle ten základní base. A teď už si můžu kliknout na Vehicle, Truck, vybereme si třeba nevím, Scania Recap 2009. A pro nás důležité je vlastně Truck PMD. Potom tady jsou stíny a já nevím, Vipers, stěrače. To si potom probereme. Truck PMD. Když na to jednou klikneme, tak v pravém horní rohu dáme import SCS model. Tím pádem teď se nám to importuje. V jiných programech máme znázorněné, kolik to načítá v percentech, 10, 20, 30, 50. Tady nám to nezobrazí, tady vlastně se začne kroutit kolečko, anebo podle velikosti modelu se nám začne vlastně načítat. Takže vidíme, že skany klasická 2009 R-ko, máme ji tady. A teď jde o to, buď si ji necháme zobrazit takhle v texturách, nebo tady si dáme, že chceme v solid. Protože ten klasický pohled, protože někdy v těch texturách je to složité, jsou tam různé vzory a někdy je to hodně složité na grafiku. Pokud si dáme wayframe, což je vlastně ten klasický drátěný pohled, tak vidíme všechny ty věci tak jak jsou vlastně tvořené. V tom wayframeu je to hodně náročné, protože musí zobrazovat, vykreslovat, renderovat, když vlastně s tím objektem točím. Takže základ je vždycky solid, takže si to dám do toho solidu. Teď se podíváme tady na pravou stranu. Tady máme hlavní věc, což se nám odevře tato složka. Máme tady světla, to se nás netrápí, tady máme vlastně track. Když si to rozbalíme, tak tady vidíme celou tu strukturu kabina A, kabina B, kabin Base, kabin C, kabin EU, kabin UK, potom tu máme šasi 4.2, 6.2, 6.2 Base, šasi Base, Collision. Tohle je jedna z nejdůležitějších věcí, kolizny, protože jakákoliv manipulace s něma má potom fatální následek ve hře. Zaprvé bouchá to o stěnu, bouchá to o zem, dělá to paseku. Že pokud nemusíme, tak vlastně tady s těma collision vůbec nějak nehýbeme. Pokud teda nevíme, jak se s tím narábí a jak se to všecko upravuje, dělá, to si probereme někdy jindy. Takže tady si klikneme vlastně na hlavní složku. Tady vlastně v tom spodku se nám zobrazili, já si to teď všechno vypnu, máme tady SCS Visibility and Global Tools, Variant, Look Tools, všechno to má vlastně koncovku SCS, ono na začátku to budete mít tady dole. V pravém rohu si chytím, přetáhnu si to pěkně nahoru a dám si všechny vlastně SCS pod sebe, plus potom Display a Custom Properties. Pro nás je teď důležité tohle, takže Global Tools. Tady máme Clear Scene, s tím vymažeme úplně celou plochu. Tady máme, aby se nám Glass Visibility, takhle si vypneme skla, aby jsme viděli do interiéru. Ale v tomhle modelu interiér je jenom v low. Není to opravdový interiér, ten je zvlášť. Ale skla se vypínají, pokud si dávám nějaké věci za stěrače, za okno a nějaké serpetičky. Potom je tady Shadow Visibility, což vypnu stíny, což je taky velice důležité, ať neupravuju stíny, ale upravuju samotný model. A potom tady máme
klikneme si zpátky na ten track, na hlavní vlastně adresář a naběh nám tady celá struktura vlastně toho traku. Takže vidíme, že tady máme šasi 4x2, kabina A, B, C, šasi 4, 6x2, 6x4, 6x2 na 4, kabin vlastně UK, Ačko, Bčko, Cčko. Pokud si dáme reset, tak se nám ztratí celý track, ale nemusíme se bát. Teď si vlastně vyberme, co budeme upravovat, ať se nám nezobrazuje zbytečně vše. Takže budeme dělat šasy 4x2, jedno na to kliknu a vidíme, že máme tady šasy 4x2, klasická Scania R. A teď si k tomu dáme nízkou kabinu, kabina C. Ta je nízká, Ačko vždycky začíná od toho nejvyššího, ta nejvyšší kabina. Pokud si ji vypnu, dám si Ačko, tak mám vlastně nejvyšší kabinu. Vypneme Ačko, dáme Bčko, máme middle. Vypneme Bčko, dáme Cčko a máme tu nejnižší kabinu. A to by bylo asi tak v tom základu, já nevím, všecko. Cokoliv můžu vlastně označím, začnu s tím nějak manipulovat, můžu s tím hýbat, buď klasicky, nebo dáme set origin geometry a nehýbu s tím objektem základním root sektoru, což je ten stand dole, ale dám tu vlastně pohybovou sekci přímo na ten model, abych s tím mohl nějak narábět a něco s tím dělat. Otáčení kolem dokola, pohybování vlastně se v celém tom objektu, prostřední tlačítko myší, levým tlačítkem myší to vždycky označím, kterou tu část momentálně dělám. Levým tlačítkem myší potom ovládám tyhle ty šipky, s kterými potom hýbu. Prostorový klasika, nahoru, doleva, doprava, dopředu, dozadu, vždycky se nám tady zobrazí, kterou tu vlastně osu, na které ose zrovna jsme. Člověk si musí zapamatovat, zelená je Y, je to přiblížení, oddálení, klasické Z-ko, modrá lajna nahoru, dolů, červená XO, doleva, doprava. Potom, když vlastně vezmu ten objekt a kliknu doprostřed, tak můžu s tím objektem hýbat mimo osy. Takže vemu ten objekt a hýbu s tím v globále. Takže dáme ho zpět. A teď není ani důležité. Tohle je jenom na ukážku. Tady vlastně na pravé straně každá ta část má svůj smysl, tak jako je podvozek. Že co patří do podvozku, tak máme tady chassis base. V chassis base máme všecko, co vlastně je v základu toho šasi. A až potom nějaké ty individuální nadstavby, jako je 4x2, 6x2, tak se nám začne zobrazovat v těch ostatních. Cabin base, tak samo všecko, co chceme mít v základu kabiny, že se nám bude zobrazovat ve všech kabinách, tak máme v cabin base. A pak až je to rozdělené, co je v kabina C, kabina A, kabina B. Což je jednoduché. Cokoliv se upraví, musí se dát vlastně apply parent transform, že jsem to přesunul na jiné místo. Pokud chci, aby ještě to nějak doupravím, potom dám apply location and rotation, tím pádem to zůstane na tom objektu, kde jsem to dal. Upravím si, udělám si textury, cokoliv, potom hotový track, kliknu si na track, dám file, export, PMD. A teď se mě bude ptat, co chci. Takže jako první máme tady verze 1.3.1, to byly ty starší verze, dneska už potřebujeme 1.4 a výš. Takže kliknu si na 1.4 a výš. Tady do toho slotu vlastně musím napsat, kam to budu exportovat.
A musíme si pamatovat vlastně celou tu strukturu, takže my jsme to brali, takže dáme lomítko, brali jsme to z vehikle, lomeno, truck, lomeno, byla to Scania, podčárník, R-Cup, podčárník 2009, moment, 2009. Tady do toho se nám to vlastně bude exportovat, ale to není vlastně složka, kam to půjde, ale jaká bude struktura vlastně toho PMD, které budeme ukládat. Tady musíme napsat, jak se vlastně jmenuje to PMD, které exportujeme, takže víme, že to byl truck, takže dáme truck.pmd. A teď už si vlastně jenom vybereme složku, kam se nám to vyexportuje, takže narychlo si na ploše uděláme novou složku, dáme tomu, já nevím, nějaké štvorky třeba, to je jedno. A jdu do desktop, tady máme štvorky, do tady toho priečníku, teďkom dáme export SCS model, vyexportuju. Zase bude to trvat tak samo, jak když nám to načítalo, ono to musí všecko tam vyexportovat. Vyexportované, jakmile nám tohle to naběhne, super. Tady potom máme vlastně konzoly. Takže nám to vyexportovalo, žádný problém. Klidně si to můžeme zavřít, OK. A teď, když se do toho priečníku podíváme, tak tady máme právě tu složku, kterou jsme si psali. Takže vehicle, truck, Scania Recap 2009. A tak to nám přesně vyexportuje to, co vlastně jsme si upravili. Takže máme tady truck PMC, což jsou vlastně kolize toho trucku, PMD, PMG, což je samotný model. Textury nám to hodí zvlášť, a i z TOBE, a i z DDS. Hodí nám to všecko do jednoho adresáře a materiály nám hodí do dalšího adresáře. Tak, jak to má být a jakou to má mít vlastně celou tu posloupnost, protože je to velká, je to velikánská spleť těch věcí, které na sebe navazují. Takže vidíme, že fungovat to funguje. Tady potom na stránkách, vlastně na Facebooku máte Illegal Club, tady budou veškeré informace, tady se budu dávat videa. Budu tady dávat veškeré ty tutoriály. Tady na této stránce máte moje modely, věci, všecko jsem tvořil vlastně v Blenderu. Takže potom, když se tady na to podíváte, tady momentálně teďkom tvořím toho Mercedesa. Další věc, nezapomeňte na hlavní stránku vlastně blender.org, kde jsou veškeré nejnovější informace. Blender 2 SCS, kde jsou vlastně nejnovější vždycky pluginy a věci, které budeme potřebovat. Takže k takovému tomu základnímu tutoriálu si myslím, že to stačí. Máte otázky, ptejte se, pište mi. Další věc, další tutoriály a všechny takové ty věci. Jak rozbalit to auto, co kam patří, jak upravit určité sekce, jak si dát třeba do interiéru nějaké ty věcičky, záclonky, věci, jak změnit barvu, jak udělat nějaký UV editing, jak dělat animace. Všecko budu točit, pokud uvidím za prvé, že je o to zájem, za druhé, že uvidím i pohyb na PayPalu, anebo vlastně na účtu, že je aspoň někdo ochotný přispět euro, 3 eura, 5 eur, nechám to na každém, ale myslím si, že podpora této věci by měla fungovat. Takže uvidíme, pokud bude podpora, bude snaha, budete mi do toho zájem, budu točit a ukážu, jak vlastně se všechny tyhle ty věci a modely, jak se vlastně dělají. A můžeme si rozebrat jeden trak postavit do úplně celý od základu, že nebudeme mít nic a budeme ho stavět celý. Můžeme upravovat podvozky, snižovat, můžeme dělat cokoliv. Takže všecko bude záležet na vás.
A na tom, jestli vlastně podpoříte Johnnyho, nebo podpoříte Illegal Club. Pokud někdo chce podpořit, klikne si na informace. Tady máte číslo účtu na Zuno banku. Máte tady vlastně mezinárodní kódy, máte tady IBAN, máte tady všecko. Mail na PayPal, klasika Illegal Club gmail.com. Potom pokud mě někdo hledal, chce komunikovat na Steamu, doporučuju Illegal Club EU, přidejte si mě do přátel, automaticky, když mě máte v přátelích, můžete mi telefonovat, můžeme udělat skupinu, bude nás třeba i 5, 10, i 20 najednou na tom telefonním hovoru a můžeme probírat nějaké ty věci, co se týkají vlastně Eurotracku a hlavně teda té práce Blenderu. A nebo jenom ohledně Blenderu. A nebo mi zavolejte a jenom pozdravte, to je úplně jedno. Že tady jsou moje aktivity, potom když si kliknete, většinou tady dávám nové fotky a nové věci, co jsem momentálně dělal. Takže těch fotek je tady spousta, vždycky nějaké ty věci nafotím a dávám sem, je jich tady spousta. Tak samo na World of Track, takže pokud budete chtít, jsem na Steamu. Pokud Johnny může, Johnny poradí. Takže ukončíme videjko, takže pokud bude zájem, točím další videa. Pokud uvidím aktivitu, točím nějaké videa, klidně natočím i nějaké soukromé videa, pokud by někdo měl zájem, jakožto třeba, já nevím, přesně specifikované, mám tyto kolesa, potřebuji je upravit, nebo mám zrcátka, potřebuji je posunout, nebo chci dát do interiéru tohle, nebo změna materiálu, chci tam dát jiné nádrže, chci to snížit, chci udělat něco. Jak se dělají metalízy, jak se dělají veškeré tyhle ty blbosti, není problém, jsem ochotný točit a i soukromně posílat. Takže můžete komentovat a Johnny se loučí.